Extrémní povodně z minulého víkendu se městu Vyškovu nakonec vyhnuli, a to i přesto, že hrozilo vyhlášení třetího povodňového stupně na řece Haná. Opatovická přehrada však skvěle zafungovala a ve Vyškově k vážnému vylití řeky z koryta nedošlo. My ve Vyškově si můžeme gratulovat, jak celý víkend proběhl, protože jsou doopravdy velmi postižená místa v republice. My na ně samozřejmě myslíme a musím tedy říci, že u nás se to vyvíjelo pozvolna. Samozřejmě veškeré ty predikce, které byly, tak ukazovaly, že ta 100letá až 150letá voda tudy projde, a musím říct, že jsem velmi rád za to, že Opatovická přehrada začala včas upouštět dostatek vody. Samozřejmě tím jsme se dostávali na ten regulovaný druhý stupeň, který jsme museli vyhlásit. No ale postupně samozřejmě, jak nepřestávalo pršet a předpověděli byli, že přestane, a já stál ještě ve 2 hodiny v noci u okna a díval jsem se a pořád pršelo a nemělo pršet. No tak samozřejmě díky tomu, že už ty retenční schopnosti té půdy v krajině přestávaly být tak dobré, jako když pozvolna začínalo pršet, což je velké štěstí, že nepřišel velký rychlý déšť. No tak k nám samozřejmě do Hané té vody přibývalo, nebyla to samozřejmě jenom Haná, byla to Drnůvka, kde víte, že máme takové ty při těch přívalových deštích velké problémy, ať už je to ulice ve Mlýnku či Luční, a tam musím říci, že jsme velmi rádi, že to opatření, které se tam v součinnosti s vodovody a kanalizací udělalo, tak ta zpětná klapka a ten propustná přetlaková komora, takže to asi zafungovalo, protože byli jsme na hraně, posílali jsme i hasiče, byli jsme se tam osobně dívat s krizovým štábem, pytlovali jsme, ale nakonec to nebylo potřeba, což je úplně super, z toho máme velkou radost. Samozřejmě nevíme, co to udělá při těch přívalových deštích, na který ty občani tam už jsou v uvozovkách zvyklí. Co se týče potom té postupné kulminace, no tak samozřejmě v momentě, kdy se ta retence té krajině uzavřela, no tak už nám začalo do Hané přibývat více a více, a taková ta bolavá zpráva, nebo já si přesně pamatuju, že to bylo někdy sobotu v noci, kdy jsem se dozvěděl, že do Opatovické přehrady přitíká podstatně více, než odtíká, což znamená, bylo to tehdy nějakých přes 7 kubíků přitíkalo a 4 kubíky se odpouštěly. No a vypočítávali jsme, že máme retenci té přehrady zhruba 30 hodin. A předpovědi v té době, když se to promítnete, ještě ukazovali, že do úterý má pršet, což znamená, v momentě, kdyby se Opatovická přehrada naplnila, tak ten problém jsme ve škole měli, protože začal by neregulovaný odtok a to byl velký problém. A musím říci, že když mi volali z terénu, že se dostáváme ke trojce, tak to mi doopravdy trošičku, jako kdyby už u toho srdíčka nebylo dobře, když jsem doopravdy musel přistupovat k tomu, že jsme vydali v povodňové komisi opatření, že některé lidi v některých ulicích jsme začali chystat, aby si připravovali evakuační zavazadla. Byla to ulice Závodí, která nakonec to ve finále nebylo tak hrozné, jak jsme očekávali. No a samozřejmě Hamiltony nám začaly vybřežovat a určité místa v Opatovicích. To se není čemu divit, protože tam by to byl velký problém, kdyby začal neregulovaný odtok. Takže jsem za to velice rád, že potom teda přestalo pršet a že to postupně se uklidňovalo a včera jsme mohli ráno už zrušit činnost povodňové komise Vyškovské. Zatím ještě nemohu zrušit povodňovou komisi celého ORPčka, jako to obce rozšířenou působností, kdy ještě nemáme závěrečné zprávy všech těch 40 obcí. Máme asi zhruba uzavřeno nějakých 11, tak potom ještě ukončím tedy činnost na ORPčku, ale musím taky říct, že máme informace, že nikde už tento problém není. Ve Vyškově také díky regulačním opatřením Opatovické přehrady k závažným škodám nedošlo. Zásadní, když jsme se bavili o zásadních škodách, tak takovéhle škody nejsou. Samozřejmě, až opadne ten velký tlak vody, jakože už Haná klesá, tak se budeme domluvat s povodím, aby prokontrolovali tok. A to, co je důležité, tak se musí zkontrolovat mostní konstrukce, jestli vše zůstalo v pořádku, protože ten tlak vody byl v určitých místech velký. Ale my jsme kromě snad Hamilton a malé části Opatovic jsme jenom jemně vybřežili, což znamená, nebyly nějak zásadně zaplavený nějaké důležité domy, pozemky nebo něco takového. Důležitý byl bod zlomu, když bylo jasné, že k vylití řeky Hané nedojde a Vyškov i okolí bude záplav ušetřeno. Bylo to tuším v neděli ráno, kdy ještě v 9 hodin tady zasedal krizový štáb, a pamatuju si slova pana místostarosty Goldemunda, říkal, už to bude dobrý, vyleze slunko, za chvíli se půjdeme opalovat na Baldovec. Snažil se to samozřejmě odlehčit a já jsem za to velmi rád, že ta jeho předpověď vyšla. Byť ještě, jestli si pamatujete, chvílema ještě zapršelo,
tak to už se vždycky leknete, ale už to bylo v klidu. Už ty předpovědi, které byly, že to byl milimetr třeba za hodinu, tak to už by nemohlo opravdu jako město ohrozit. Celou republikou zaznívá chvála na integrovaný záchranný systém, který skvěle zafungoval i ve Vyškově a všechny jednotky systému výborně spolupracovaly. Teď jste narazil na téma, které se pro mě začíná stávat srdeční záležitostí, neboť víte, že už jsem tady prožil ve funkci starosti více krizí a já musím jasně vyzvednout práci hlavně našich hasičů, ať už státních, či dobrovolných, Pavel Litel Poláček, našeho JSDH, Jirka Surák, tyto dva lidi nemít, tak vůbec nevím, jak fungují, protože oni byli úplně úžasní, dělali mi neuvěřitelný servis a samozřejmě celých jejich týmy fungovaly neuvěřitelně. Potom mi dovolte, abych jako zmínil práci našeho odboru životního prostředí. Všetci byli v terénu. Od nevidím do nevidím, v noci, nenoc, nachlazení, nenachlazení. Pořád jsme se nějak střídali, drželi jsme nějak služby, aby jsme pravidelných třeba intervaly každých 2 hodin. Jsme museli všechny ty body projet a zkontrolovat, protože třeba se nám zvláznil hlásič. Jo, a hlásil nám 7 kubíků, mělo tam být 4, takže už jsme se děsili, co se děje. Tak vždycky ta optická kontrola nějakým způsobem musela probíhat. No a samozřejmě celý ten štáb, který tady byl podané ruce od armády. Já nechci na někoho zapomenout, ale jsou to energetici prostě. Na koho si vzpomenete, možná lidé viděli záběr z té povodňové komise toho ORP, kdy tady už nebylo hnutí v té kanceláři a já musím říct, že všetci byli úžasní, fantastičtí, nikdo, pro nikoho nebyl nic problém, všechno chtěli řešit a to bylo skvělé. Díky tomu, že Vyškov byl ušetřen od významných škod, tak si může dovolit pomáhat těm, kteří to štěstí neměli. A zastupitelstvo města Vyškova na svém zasedání rozhodlo o finanční pomoci. Tak jak jsem již zmiňoval na začátku této reportáže, tak my si můžeme gratulovat, že žijeme ve Vyškově, v tom našem úžasném Vyškově, kde se nám vždycky tyto katastrofy typu povodní a v dnešní době už můžu říct si třetí v podstatě vyhly. Byť jsme byli už na hraně, ale vyhly. A já musím poděkovat všem zastupitelům za to, že schválili pomoc těm, my jsme vybrali 5 nejvíce postižených oblastí, kde ty povodně, kde to štěstí neměli, kde ty povodně řádili více. A musím říci, že je to pomoc pro Litovel, Hanušovice, Jeseník, Krnov a obec Bělá pod Pradědem a každému jsme schválili 300 000 korun. Věřme, že i nadále bude na nás řeka Haná a její přítoky hodná a nebudeme muset řešit takovou zkázu, jako třeba na severní Moravě.